Ono návrší zámek nádherný, z nejhezčích pohádek ho znám. Stavěnej z křišťálu, sahá k nebi pomalu, po větří přijde k duhu princeznám. Stavěnej z křišťálu, sahá k nebi pomalu, po větří přijde k duhu princeznám. Bílý je lilium, bílej krásnej sen. Bílý je pravý hedvábí. Jdu cestou, necestou, za svou bílou nevěstou, jiná mě na tom světě nebábí. Jdu cestou, necestou, za svou bílou nevěstou, jiná mě na tom světě nevábí. Vím jedno údolí, vím já pěknej maj. Dobře to v tomhle mlejně znám. Bydlí tam panenka, oči má jak uměnka, jinou už na tom světě nehledám. Bydlí tam panenka, oči má jak poměnka, jinou už na tom světě nehledám. Která se bude střídat na tomto improvizovaném pódiu s takovou trošku modernější, mladší skupinou Lob. Ano, tak, teď jsem se právě dozvěděl, co mám zdůraznit, a já to zdůrazním. To je můj kolega, který se mnou tady bude dělat soutěže. Přátelé milí, dnešní odpoledne s pohádkou bude v duchu Šreka. Jistě znáte všichni tu toho krásného zeleného pána, nebo chlapíka, s jeho nejméně půvabnou ženou Fionou. Já jsem slyšel o Šrekovi takovou věc, říkala jedna dáma. Za chvíli už budu dál, za chvíli mi bude fajn. Otví lásky, která pálí, nebudu mít ani šaj. Za chvíli už budu dál, za chvíli mi bude fajn. Otví lásky, která pálí, nebudu mít ani šaj. Tak blížíme se tady k víle, ke kouzelné víle. Ale přátelé, jak víte, ta víla je sice kouzelná, ale jestli je dobrá,
Ano,
sa pozri na uja, on bude tam vedle, vidíš? To jsou ani jenom půlky, to celé nenajdete. A půlky se vyrůstá, tak půlka se vyrůstá. A děkuji. Ano, dík. No, Já jsem nedala jezevčík v Arabele. Ne, dobře, pajda. A jak jsem nedala jezevčík ve večerníčku kresanem? Štafrík a špagetka. Takže uděláme třeba špagetky. Užijeme jeden pohádkový příběh. Je to pohádka o dlouhém, širokém a bystozrakem. A to bude kouzlo vlastně přímo opravdu dneska tomu pohádkovému lesu. Já tady mám na stole přímo postavičku dlouhého. Že je dlouhý. Vyzkoušej, jestli je dobrý, jestli není nějak rozepínací, dívej, že tam není žádný magnetek. Vyzkoušej. No výborně, mi našak se bouškubnu.
A ještě mě chybí poslední postavička a to je dlouhý široký. Tak široký, že jo? To byl. Tak. Je v pořádku. Je v pořádku. Chytí to a říká, že není, tak pořádně zatáhne. To už stačí, nebo na vás spadnu. A jak to tak v té pohádce bylo? Ten princ ty tři kamarády potřeboval, aby získali na nějaké věži něco pro princeznu, že jo? A on byl málo dlouhý, málo široký a málo bystozraký, takže oni se domluvili a udělali takovou fintu. Dlouhý se chytl širokého, široký se chytl bystozrakého, zakřičte zaklínadlo. Zakřičte zaklínadlo. Krásně foukněte a podívejte se, jak to kouzlo krásně funguje. Nám se z bystrozrakého, dlouhého a širokého stali tři nádherní princi nebo tři princové a to je vlastně do úplně jiné pohádky. Ty bláho, že jo? Tak doufám, že jste se to naučili. Stačí nám kouzelnické zaklínadlo, tři různě dlouhé provázky a je to. Vám se to zdálo těžké to kouzlo? Obalujeme, mumie se ani ne, nekecá do toho obalovači, ano, no a obalujeme, no děvčata zvolili velice rychlou taktiku, ty jsi to snad někdy dělala? Jedem, ano, pěkně jedem, no, obalujeme, jo tady už jsou daleko, ty máš malou mumiu, no jo, ty máš výhodu, dobře, obaluj. Obalujeme, no jedeme. Přátelé, ano, bude první, druhé místo, přátelé, takže první mumie, no tady jsou daleko, ta malá mumie už je daleko, pěkně ramínka, no, ale ať se vám to nepotrhá. No, hoši, vy to moc trháte, nesmíš tak utahovat. Podívej se, děvčata, jak jedou jemně, vidíš to? Jemná ženská ruka, ta by obalila, no. Dobré, pěkně jede. No tady je to taky daleko, tady nám za chvíli mumie přestane dýchat, dobré, no, ještě kousek. Tam už je to taky daleko, no. Ještě trochu. A ještě zvrchu a hlava musí být, nesmí být vidět. Vlasy nesmí být vidět. Vlasy. Ano, výborně. Tady jsou první. Výborně, tady je první malá mumie. Druhá mumie. Dýchá, výborně, druhá mumie, jak to vypadá tady? Tady to vypadá na třetí, no ještě vlasy, tak pěkně, zakryt. Tak, já ti ho tam vtučím, neboj se, není to nic věnovatýho, neotrávíme tě. Rudík to není. Vím to, jak to lepší ve mnohu. Piškon je to. Letný, tak mladý je rozdrobený. Tak. Ano.
Halo, kluci, jelejte se hele do prostředně. Já nevím, vypadá to teď jako odměna proti děcka. To ještě neviděla, jak to je. Vždycky nějaký. Tak co chudí tady práta? A ty židel, jestli tak? Protože vy třeba nemáte na to koupit si na suchý zip nebo na boty bez kaniček, takže vás taky něco naučím. Co jste udělali, když jste to udělali? Co jste udělali, když se vám ta kanička přetrhla? Vyhodili. Vy jste si buď koupili novou a když to bylo o víkendu, jste to zasukovali. Já jsem to vždycky zasukoval. No, jenom, že do toho ten such neproleze tou dírkou v té botě. Takže já tady ustřihnu kousek provazu. Jsem byl ještě dneska rychle koupit v obchodě. Vyzkoušej, jestli je opravdu vždycky. Ne, dobré, já jsem se chtěl zeptat. Jak to víš? Víš, co to je začatí? A? Šárko, zkus to. Vyzkoušej, jestli je tento opravdu vždycky. Zaber, tady ti trošku pomůžu, nesmí nám nic zůstat na zemi. To bys nemuselo pomoct. Škube. Potřebuješ pomoc, mám říct nějakému kamarádovi a ti pomůže? Nebo to zvládneš sám? Zvládneš to sám, že jo? Škubej! Dobrý, jo, super, tak, teď si to všechno bublinky ušní. A když máte křičet záklinadlo, tak neumíte křičet. Ještě jednou, teď? Výborně, pořádně, foukněte. A teď, když my s Lukášem krásně ty noviny takto rozevřeme, tak jsou celé a neporušené, že jo? Zkus to, rozevři je. To. Ty jsi taky nedával pozor. Ty teď to kouzlo mělo vypadat tak, že to ukážeš na této straně, ukážeš to na této straně a že ty noviny jsou, i vám to ukážu, že ty noviny jsou celé, co ty teď chceš ukázat. Teda to je dneska sérka, ty jsi neudělala provázek, ty jsi neudělala noviny, tak já doufám, že aspoň vy jste si to zapamatovali. Co? Ty noviny si nechaj na památku a víš co, že jsi tady dřel, tak já ti udělám zase něco na odměnu. A že jsi šikovný chlap, tak já ti udělám tady do toho pohádkového lesa přilbu a meč. Může být? Jo? Dobrý, tak. No, přilbu a meč, podívej se, meč je hned. Podrž si ho. Ríši, pojď sem, co tam tak to teď máš všechno držet, že jo? A teď uděláme přilbu s nějakou ozdobou. První si vezmu tvoju míru hlavy. Můžu? Můžu, že jo? Šup. Vezmu si ještě jeden balonek. To už bude taková ozdoba, víte, jako vždycky mají ti rytíři na těch třebách něco přiděleného, tak já ti taky něco přidělám. Tak. Možná i Šrek ti bude závidět. Už byl v pohádkovém lese, už byl ze Šreka. A, tak to je škoda. To už tě neuvidí. Ale on si tě určitě za chvilku tady všimne, jak bude procházet mezi váma. Tak, podívej se. Šup, tady máš přilbu, tady máš meč, já si nechám vrátit zpátky ten plášť. To tady hoď na zem, bezva, to už potom vítr uklidí. Tak, pořádně se uklonit, zatleskejte Lukášovi. Aspoň za snahu, že byl tady mezi se mnou, to ukonce. Ty jste, tak, bezva, a můžeš jít mezi děti. No, ty brďo, takže provázek jste se nenaučili stříhat uzly. Noviny jste nesceli. Co tady mám já něco lehkého? Musíme zaměstnat, no tak si hýt. Tak to krásný ruka. Ty to je to dokážeš. A teď pozor, dej to zpátky na zadní stranu, do nejstráně. A ukáž první stranu. Tak to krásný, rozhodři. Dobrý, a ukáž to úplně všem, že všechny vidí, že tady je zase zvrátky. Pioni!
vidět až do budoucna. Já jsem to prostě nevím. Ono to vypadá, že je to skoro neuskutečné. A půl minuta je pryč. Dobře, máme tady malou záběr dvakrát, no. Ale přátelé, je to uskutečnitelné. Pokud se trefí, dá se to. A už nám přicházejí, přátelé, ti, kteří na stanovišti trávili celé odpoledne a že by se připravovali na to, abychom prožili spolu hezké nedělní pohádkové odpoledne. Přátelé milí, máme tu všechny masky. Milé masky, vy jste celé odpoledne byli na svých stanovištích, zatímco my jsme se tady bavili při, myslím si, hezkém programu. Takže teď ještě než vás trošičku vyspovídám a než se představíte, tak speciálně pro vás, nejprve potlesk. Dámy a pánové, zatleskejte všem maskám, prosím, kteří nesvítí v dne. Tak děkuju vám a teď... Fiona, já poprosím Šreka a Fionu. No jo, pozor, tady je veliká zvláštnost, přátelé. Šrek, my mu závidíme, má dvě ženy. Ve dne taká a v noci jiná. Dobře, takže Šrek a jeho dvě ženy.
Přátelé, já se zeptám na vaše jména. Zeptám se, říká se nejprve dámy, ale tentokrát začnu tím velikým člověkem zeleným, krásným Šrekem. Já poprosím o jméno. Mirek. Mirek? Stačí Mirek? Stačí Mirek. A představíš Mirku své ženy, anebo se představí sami? Mají? Dobře nabrou? Sami? Říká jedna z Fion a bere mi mikrofon z ruky. Takže, děcka, já jsem Fiona. A jak si říká, která jsou ta já? Ve dne taková a v noci? Taková. Ale já vám chci ještě ukázat, já mám tady ještě jednoho Šreka. Tak, a toto je ten můj Šrek denní. A tady toto je ten noční. Určitě se nezmýlil vás. Není to den noční, ten tohle? Robin Hood, dobře, a ty dvě ženy kolem? Tak to byla Popelka. Popelka, prosím, zatleskejte Popelce. Kteří jste byli u stánku, u zlé sestry Doris, jsi vás obsluhovala. A druhá dáma? Krásná Doris. Krásná Doris, já tam čtu u zlé sestry Doris. Kdo byl ve stánku? Dámy a pánové, kdo byl ve stánku a děcka? Zvedněte ruce, kdo byl ve stánku? Jaká ta Doris byla? Zlá anebo dobrá? Krásná, říkáte, někdo dobrá, takže asi tohle. Takže Doris, já poprosím ještě o jména. Laďa. A teď jsem úplně zmaten, Doris. Laďa. Broněk. Broněk. Irena. Irenka, děkujeme. Tak to byl stánek u zlé sestry Doris. Děkujeme vám, děkujeme. Tak a teď přichází další stanoviště. Pojďte sem za mnou, pojďte sem, podívejte se. No, trošinku mám strach. Dobře. Zeptám se teď, že jo, říkal jsem si, začínal jsem předtím u mužů, že bych teď začal u dámy. Ovšem, že jo, kocour v botách, tady dva nějací chlapy. Ten kocour se usmívá nejlíp, já skočím za ním. Tak já poprosím o jméno a o to, v jakém, nebo u jakého stanoviště jste byli. No, já jsem kocour v botách, jsem věrný přítel a rád se Šreku. A moje jméno je Maruška. Takže kocour v botách, Maruška. Dneska je to velice popletené. Kocour, botá Maruška, tady ten kolega vedle je Kat. Kat, jednoduché, krátké, tři písmena Kat. Kate, měl jsi někdy práci? Ano. Ano? A jakou? Stínám hlavy. Nebudu se nál ptat, poprosím o jméno. Víťa. A třetí tady? Já jsem Vaďa, ahoj, a dotaz, věcka. Kdo jsou? Výborně, znáte to lepší než já. Poznali, dobře, přátelé, děkujeme i vám, prosím o potlesk. Na jakém stanovišti jste byli a o jméno? My jsme byli u vchodu a já jsem Žabka Carevna, to je můj, tak vypadala jsem předtím, tady, a to je můj vysvoboditel Ivan. Takže Žabka Carevna s Ivanem, poprosím o jména. Aneška. Ludmila, tak tady není muž, tak vidíte, vy mě matete tady, přátelé, poprosím tady o tu, to je malá Žabka? Vladislava. Vlaďka? Takže Vlaďka, no a když ten brouček přišel, tak jak se jmenuje, aspoň řekněte. Toníček. Děkujeme vám, přátelé, zatleskejme. Z této strany dámy. My jsme byli na konečném stanovišti a rozdávali jsme už odměnu. Takže vy jste byli vlastně to sladké finito. Přesně. A za co jste byli? Já jsem král Herold. Takže to je vaše manželka, předpokládám. Ano. A je i jaksi civilní manželka? I civilní. Radostný úsměv, prosím o jména? Královna Lilian. A jméno? Jana a? Král Herold, ulic Joška. Přátelé, zapleskejme jak pohádkovým, tak skutečným manželům. Děkujeme. Poprosím o další stanoviště. Jejda, teď se to na mě hrne. Teď je jí hodně, ale to bylo bohaté stanoviště. Čím bych, nebo kým bych začal? Já se tak dívám, vždycky si vyberu někoho tady z kraje. Já poprosím, na jakém stanovišti jste byli? No, my jsme u Zlatovlásky. U Zlatovlásky, já předpokládám, že vy jste Zlatovlásky. Jo. Poznal jsem to, vidíte to podle vlasů, všichni mi to poznali. Já bych poprosil Zlatovlásko,
abys představila všechny ty své kolegy. Tak tady je Jiří, babička, otec král a tam sestry čtyři. Aha, takže opět vidím, že ta babička není tak zcela, jak by měla být, ale tak může být babička. Jaké bylo stanoviště? Děti vás poslouchali? Tak, teď to zkusím poznat sám, nebo děcka, zkusíte to poznat sami, co říkáte, to vysoké vedle mě, co to může být? Skutečně? A není to ten skokan bába? No, on je taky vysoký, já jsem ho kdysi viděl v televizi. Dobře, zeptáme se tady dámy. Na jakém stanovišti jste byli a za co? Tak my jsme vodník a rusalka. My jsme na stanovišti číslo 2. Vodník a rusalka. Měli se vás děti strach? Ne. Vůbec ne? Ne. No já se přiznám jako dítě, že bych z tohoto velkého pána, který je vodníkem, trošku strach měl. Víte, jak to je? Sedí vodník na té vrbě, plete něco a láká ty dušičky do té vody. Já bych strach měl, děti neměli. Asi jste se hezky usmívali. Zeptám se vás na jména? Bohunka. Bohunka? Troška. Květinové dítě. Proč květinové? Protože máme rádi květiny. Aha, já jsem myslel, že zabrousíme do 60. let. Joška, květinové dítě. Tady je to zcela jasné. Pán je pánem, dáma dámou. Děkujeme vám, přátelé, a poprosím o poklesk. A další stanoviště. Tentokrát jsou to nějaké myšky nebo kočičky snad, pozor, nějaká tahle ta. Dobře, já se zeptám na stanoviště a co jste tam dělali? Dobrý den, jsme pesek a kočička. A u nás už totiž nebaví vytírat podlahu a dělat dorty, a tak jsme začali pomáhat charitě, no. A dneska nám jí pomáhali i děti. Takže chceme jim teda poděkovat. Dobře, chcete poděkovat dětem, pomáhali vám hezky? Ano. Zase si nejsem jist, trpaslíčci, fousy mají. Dobře, zeptám se ten největší. Na jakém stanovišti jste byli a za co? Jsme byli na stanovišti číslo 4 a Sněhurka a 2 trpaslíci. Bylo 5 trpaslíků, protože odjeli do Chorvatska, jsou prázdniny. Takže pojďte sem vedle mě. Takže vidíte to? Ta móda je i v pohádkách. Prázdniny, Chorvatsko, trpaslíci se na všechno vykašlou a jedou si. Ale stačili i ti 2 trpaslíci, Sněhurko? No, stačili. Protože děti měli zájem převážně o koloběžku. Takže ti trpaslíčci nebyli až tak, jak si v kurzu? Ale byli. Oni byli uskládáni, tam moc teda to nebylo to, ale byli taky u jablíček a dokonce někteří na ty jablíčka začínali jíst. No tak jablíčka chutnají, jsou k jídlu. Později, když se dají do nějakých nádob, dají se i jinak zpracovat, ale tak já se vůbec nedivím. Já poprosím o jména. Eliška. Magdalenka. Já zvednu fousy. Magdalenka. Vidíte to, já jsem to říkal. Trpaslíka Magdalenka a? Eliška. A Eliška. Děkujeme. Prosím o potlesk. Eliška, a za co? Takže my jsme byli stanoviště číslo 5 a u nás se chodilo v předklonu, protože jsme z pohádky Nesmrtelná teta. Já jsem zlá závist. Zlá závist? A vaše kolegyně? Já jsem princezná Pavlínka. Prince, vidíte, jak ty princezny se hezky usmívají, že? Z pravidla princezny se hezky usmívají. Tentokrát se hezky usmívá princezna Pavlínka. Neměli s vás děti strach, zejména teda z té závisti? Neměli. Já jsem byla hodná závist. To se může vidět jenom ve strážnici v pohádkovém lese. Poprosím o jména. Jana. Liška. Děkujeme. Prosím, zatleskejme. Další stanoviště přichází. No, co je to teď? To teda... Netroufám si říct, abych netrefil zase vedle. Takže já poprosím, stanoviště a za co? Číslo 6. Děti všichni ví. Co ptajte? No dobře, takže děcka. Stanoviště číslo 6. A co jsou to za... Medvídeků? A kdo? A klokaníček, jo? Tak já se zeptám. Je to tak? Já až ty pohádky tak nesleduju, zeptám se zas tady. Je to tak? Klokanice. Jo, klokanice, já jsem klokaníček. Já už nechci říkat, jestli je to to nebo ono, abych se zase nespletl. Takže klokanice a medvídeků, děcka, je to tak? Jo. Líbilo se vám to stanoviště jejich? Jo. Dobře, já poprosím o jména. Martin.
jaký temný hlas Martin. A? Klokanice Kanga Marie. Maruška, děkujeme, prosím o potlesk. Zeptám se, no teď nevím, já nevím, nevím, chci se zeptat dámy, nejsem si jist, kdo je kdo, zeptám se tady toho statného broučka. Jo, to je Beruška, má sukničku, půjdu tady na bok. Dobře, zeptám se, jaké stanoviště a za co? No, tak my jsme byli stanoviště číslo 7 a jak určitě všichni poznali, tak prostě knížka Ferdy Mravence. Aha, takže děcka, vy víte, co je v knížce Ferdy Mravence, kromě krásných obrázků Ondřeje Sekory. Tak co tam je? To jsem zvědav. Co je tady tohleto? Je to tak? Zajisté. Co je tady tohleto? Koník. A jaký koník? Luční. Luční? Když jsem se ptal ze začátku, bylo mě řečeno pouliční. Takže luční. Je to správně luční? Ano, je. Dobře, a tady tohleto, co je, děcka? Starosta. Šváb nebo Beruška? Co je to tady za řeči? Tak kdo je, co je, kdo to je? Beruška. A tiše se Švábem. Beruška to je, hotovo. Beruška. A tady úplně ve finitu, to je kdo? Ferda Mravenec. Já poprosím o jména. Jarka. Pavla. Jura. Pavla. Děkujeme, přátelé. Zaslouží si. Děkujeme. Že jo? Dobře. Za co a kde? Tak na stanovišti číslo 8, kocor Mikeš a můj kamarád Pepík Ševců. Pepík Ševců a Mikeš. Znáte pohádku? Líbí se vám? A líbilo se vám i stanoviště? Ano. Nebezpečné stanoviště, říkají. Proč bylo nebezpečné? Pepíku, proč bylo nebezpečné? My jsme říkali, že ten adrenalin je zapotřebí pořád, a tak jsme udělali vysutou lávku. A na vysuté lávce se děti nějakým způsobem přepravovali, nebo museli přes ní přejít? Museli přes ní přejít, a tak jak kocour Mikeš zakouší dobrodružství neustále, aby nevylil to dobré mlíčko, tak museli i oni. A jak to šlo? Jak máme zdatnou mládež teda? No, máme zdatnou dostatečně. Rodiče se činili taky. Výborně, z toho by měla strach, teda radost vojenská složka, když budou verbovat. Dobře, já poprosím o jména. Sněhura. Zarazil jsem se? Sněhura? Lítka. Děkujeme, přátelé, poprosím o potlesk. Další stanoviště poprosím. A tady je standardní, přátelé, klasická dvojice 21. století. Pojďte mezi nás. Zeptám se tady té dámy se zlatými vlasy. Kde a za co? Tak my jsme měli devítku a byli jsme princezna Zemlejna. A Jindřich. Takže princezna Zemlejna a Jindřich. A ten brouček tam, to jest? To je příslib na díl číslo 3. Přátelé, podmět pro Zdeňka trošku. Poprosím o jména. Barbora. Michal. Jakub. Takže Jakub, děkujeme. Děkujeme, přátelé. Další stanoviště přichází rázným krokem pán, lehčí taneční dáma. Takže kde a za co? Banka Runca je scipisy. Na stanovišti číslo? 10. Aha, neměli děti strach zejména z toho, tedy hrozivě vypadajícího Runcajze? To já nevím. Nevypadali tak. Runcajze, jaký ty jsi měl pocit z toho? Měli děti strach nebo neměli? No tak nejsou ozbrojený, embargo, bylo to v pohodě. Bylo to v pohodě. Poprosím o jména? Jarka. Lukáš. Jirka. Děkujeme, přátelé, zatleskejme. Další stanoviště, i když je to jasné, nemusí to být jasné, ale jo, čtyři mušketýři. Můžu říct, to, je to tak čtyři mušketýři? Jsme čtyři mušketýři, ano. Jsme k vám z doby Ludvíka 16. z krásné slunné Francie. A děti byly velice šikovné, protože jsme přivezli krásné oře, arabské, a velice teda byli snaživí, jezdili, zvládli to velice dobře. Takže byli šikovní. Kdo z vás je D'Artagnan?
D'Artagnan. Aramis? No pomoment, tady se zvedali několik grup. Takže Aramis je tady. Athos? Podívejte se, mušketýři a neví, jak se jmenují. Takže Athos, kdo je z vás? Athos a Porthos ještě. Takže Athos a Porthos. A já teď poprosím o civilní jména. Jana. Jana. Marie. Marie. Jana. Jana. Eliška. A Eliška. Přátelé, čtyři mušketýři, děkujeme vám. Ano. Aha, takže nějaké jako extra. Ještě jednou potlesk. Čtyři mušketýři. O, opět bohaté stanoviště. Opět bohaté. Tak koho teď oslovit? No, začnu z kraje. Pojďte sem trošku blíž za mnou, ať nám nepíšte mikrofony. Tak, krásné růže. Takže já poprosím, na jakém stanovišti jste byli a za co? Tak my jsme z pohádky o šipkové růžence na 12. Aha, a kdybyste představila teda, já už jsem trošku vyrostl z těch pohádek, kdo je kdo? Takže tam je Uva, potom je princ, matka královna, šipkové růženky a já jsem šipková růženka. Aha, vidíte to, jak ta dcerka pěkně představí ty členy domácnosti. Velice pěkné, já poprosím teda začnu. Z druhé strany poprosím o jména. Rita. Josef. Růžka. Děkujeme, přátelé, zatleskejme i těmto pohádkovým bytostem. Tak, a další stanoviště poprosím. Děl číslo dvě ví o co bou. Ví o co se jedná, pojďte sam. No to jsou uši, to je nos. Pojďte trošku blíž. Tak, zeptám se jednoduše, mám dámu vedle sebe. Takže jaké stanoviště a za co? My jsme nebyli stanoviště, ale my jsme byli ten na ostrůvku. A vlastně jsme prodávali štěstíčka, že každý si mohl odkusit, co to je, když člověk má štěstí zrovna. A když nemá štěstí, tak jsem je posílala potom tady za tím mým sekretářem, Jeromem, a on se tam o ně postaral. Jak se postaral sekretář Jerome? U mě a Kopernička v zábavném koutku si děcka mohli skládat kostky, vybarovat domalovánky, luštit rebusy, zkusit si prstovýma barvama kreslit a dělat spoustu různých věcí za kupný dárek. Takže děcka, neměli jste strach z té dobré díly tady, co byla v tom stánku? Víte, kdo viděl Šreka, víte, že ona byla taková všelijaká, ona byla hodná, ale tak tohle, neměli jste s ní strach? Nikdo neměl strach? No vidí, tak to je pozitivní. Já poprosím o jména. Maruška. Vítězslav. Děkujeme, přátelé. I tito si zaslouží náš potlesk. A štěstí je jen slzičku daleko. Tak, děkuji. Zatleskejme, dobré víle. Velký potlesk, prosím, pro sponzory celého tohoto dnešního pohádkového lesa. No, samozřejmě potlesk patří i kapele Sebranka. Já vám všem, přátelé, kteří jste přišli se svými dětmi, mnohokrát děkuju, že jste navštívili tento areál, že jsme se spolu všichni pobavili. Přeji vám hezký zbytek dne. A do dalších dnů stále úsměv a dobrou mysl. Děkuju vám a za rok možná zase nashledanou. Vím jedno návrší zámek nádherný. Z nejhezčích pohádek ho znám. Stavěnej z křišťálu, sahá k nebi pomalu, po větří přijde k duhu princeznám. Stavěnej z křišťálu, sahá k nebi pomalu, po větří přijde k duhu princeznám.
bílý je lilium, bílej krásnej sen. Bílý je pravý hedvábí, jdu cestou, necestou, za svou bílou nevěstou, jiná mě na tom světě nebábí. Jdu cestou, necestou, za svou bílou nevěstou, jiná mě na tom světě nevábí. Vím jedno údolí, vím já pěknej mlejn. Dobře to v tomhle mlejně znám. Bydlí tam panenka, oči má jak poměnka, jinou už na tom světě nehledám. Bydlí tam panenka, oči má jak poměnka, jinou už na tom světě nehledám.